Takže čusy, vítám vás u další videa, dneska je to další video zvlášť bojom se jak na Gorovo kanále, tak na mém kanále. A dále nechám mluvit Zekira jako vždy. Zekira? Teda Gora, sakra, už si tě pletu se Zekira. Tak díky, jo. Tak jo, no, takže... Ta Large Biomes, nevím koliká týdňu, mám za to, že možná 10. No a... U mě druhej. Půjdeme do Nedru, a už máme portál připravený, takže já se vám ještě ujistím, takže jídlo máš? Jo. Bloky máš? Ano, ale ještě si vemu pro jistotu stack Netheritu. Tak já se ještě možná udělám bloku. Jeden krumpáč, že by se musel kopat a... Šup. A tak jo, takže... Můžem vzít klidně ten diakrumpáč jako štěstí 3, aby jsme nakopali kvarc a měli ho hodně. Já bych to možná radši riskoval přece jenom. Čkej. No, záleží, kdo by spíš spadl do lávy. No právě proto. Já bych to riskoval radši. Radši ne, spíš kdyby jsme našli nějaký dia. Až budem těžit někdy. Jasně no. Tak asi... Počkej, já mám přemýšlí, máme 6 obsidian, to nám stačit nebude. Na co? Jo, na nějaký portál, no. Jo, že jsme udělali jak tady cedulky, takže jsme udělali nějaký portál rovnou. Mhm. Přemýšlím, kde byla nějaká láva, sakryš. Teď si zrovna žádnou nevybavuju. No jisté, jo, portál uděláme třeba někdy jindy. Tak tím jo, jinak tohle jsme stavěli v minulém díle. Jo, všechno viděli. Že pro ty, kteří neviděli minulé video u mě a u Gora taky třeba. Aha, kajka, můžeme jít sem. Skvěle portálu. Někdy do budoucna bych postavil sem nějaký mostík, malej. Jo, jsme měli taky v plánu, most. Měli jsme to až se mi to načte, dobré. Já tady, pojď, tady z té jeskyně. Měli jsme to vyvedli, protože tam je zhruba nějak pod barák. Takže tady jsme to vyvedli a tady byla cesta k tomu portálu, právě tady přes tu jeskyni. Takový byl původní plán. To je dobrý nápad. Takže jako to bylo taky v plánu, tak moc tady udělat. Tak to uděláme někdy do budoucna. OK. Máš dost jídla? Jo, mám 50 masa. OK. Jo, mám věci dobrý, pod povrchem. Jo, ten Nether vypadá hustě v těch shaderech. A jo? Já mám vypím, že já tady nic nevidím. A tamhle takhle, nevím jestli ji vidíš, to chce vpravo je pevnost. Jsou tam kobestonový sloupy. Tamhle třeba taky jo, vidím. Tam jsou třeba takový kobestonový, jsme tady byli se Sekirem před náma. A vy jste ji asi už proskoumávali, ne? Jo, to je proskoumané, to jsme proskoumali hnedka, jak jsme sem vlezli. Jo, já si akorát udělám waypoint, protože... Vidíš, to je dobrý nápad, tak bych možná mohl. Protože ty máš taky tu mapu, takže... No. A jako je. Portál 2 metry. Tova. Takže... A kam chceš jít, jaký směrem? Říká, mně to jedno, si vyber ty. Já šel tamhle tam, myslím, že vidím pěkný glowstone, tak tam skočíme. Mhm. To je dobrý nápad, jo, teď hit. Jo, ty se zhitnul, takže... No, nebručte. A jsou v pohodě. Ty co jsme se Zekirem naštvali, ty už jsou despawnutý. Ajajaj, slyším ducháře. Aha, taky. Ježiš, to je strašný zvuk, ale. Aha, oni jsou nad hlavou, já myslím, že jsou nad povrchem, tak nic. Hele, tak ty vykopej ten glu, aha. Tak já vykopu ty láva bloky. Ty už máme, že ty ještě tak nemusíš, nebo jestli je chceš, tak. Jo, já si je vemu, já rád stavím z nich, takže. Lidi, pamatujete tamhle to, jak jsme to stavěli? Jo, už jaký doba. To nemyslíš s Dominikem, ale Zekirem, jo, pro nováčky. Jo, jo. Zekirie, to se musíte podívat na videa trošku do minulosti, trošku víc do minulosti. No, půl hodu jsme točili naposledy, tak... Tady já nevím. No, to je do... No, vlastně, nejsem už. Hele, já už mám nějaký lava bloky, víc jich asi nepotřebuji, takže můžeš... OK. Můžem jít dál. Víš, kam jsem šel? Jo. Jo. No, tak máme waypointy oba, takže se nestratíme. To já bych ti dal, tak tady bych udělal most, takže pozor. Mm-hmm. A budu psychická podpora a budu tě bránit. Okej.
Stačí. A když jsou taky nad lávou, když já tady to všechno nad lávou. Lávovej nedr. No. Tak. Tak, oj. Takže... Ale ty vypadají, že jsou dobře. A už ho vidím, tu na něj. Já ho radši nevidím, takže... Je tady za rohem. Kastík. Oj, už ho slyším. Počkej, tady jsou dva, aha. On je jeden tam ještě nahoře. Já si ho vemu. Come on, pojď. Tak pojď. Vypadá to, že je po mně, ne? Jasně, ten jde po mně. To prdele. Co pak? No. Jo, sejmi ho. Bacha, tady je láva. Jo, tak bacha, pod tou dírou je tady láva, jak stojí ten pigmen. To zvládnem. Tak pojď. Bacha na toho pigmena, no prdele. Ježišmarja, pozor. Oh fuck. Já musím pryč. Nebo mě zabije. Počkej, já tě budu bránit. Tak ale nechoď ke mně. Dobrý, já jsem ještě tak schovaný, takže... Oh fuck. Tyba, kde je? Asi tady nahoru. Macha, jo, tady je láva. Pohoda. Pojď radši od toho kraje trošku dál, tam nezaučíme. Ale radši zdrháme nahoru. Přesně. Kde je? Tamhle. Nahoře, jakoby. Já nevidím, takže. No, já ho taky nevidím, ale on vyleze, až bude pravá příležitost pro něj. A tak. Ježiš, tady je všude Soulsen. Toho já být nemusím. Ježiš, tohle je otravný. Jo, no, to vypadá, jako by se to video totálně sekalo. No. A neseká se, mám 120 fps, je konstantní. Já mám 115, mě furt dropuje 5 fps při natáčení, což nevím proč, ale neřeším 5 fps. 5 fps, to je jí poznat. Ne. No, ani pomalu, kdybych to měl na 60, tak se to tak neseká, takže... Stejně to video je v 30 snímkách, nebo 60, teď nevím. Bych chtěl tamhle dolů. A tady to je nebezpečný, tady, když nás trefí ten kast, tak jsme mrtví hodně rychle. Oba. Já mám plán a ten se jmenuje přeskočit to přesně, jak to děláš a jít nějak takhle. Okej, okay. Víš, jako nevím, jsme hodně vysoko, jsme v 80, tak. A dáme dole jsou goldstony, proto bych rád šel vpravo. Kde? Vpravo, tamhle dole, tady pod tou plošou, na který jsme. O, lidi, vidíte, tamhle tu pas, ten gravel. Před nedama. Hele, mám nápad, ale musíš jít se mnou, jo. A dobrý. A tamhle právě před náma je ten... Glowstone a ten chci. Jo, tak ho vykopej. Já tě budu zase chránit. Dobrý, tady to je docela uzavřený, takže tady nemusíš ani. Ty vole, co to bylo za song? Co? Ale tady mi úplně bouchlo do repráku, to jo. Jo, ty už to kopeš? Já ti pomůžu. Jo. Já se najím. A ještě, já se najím, až to dokopeme, takže... Nejdřív práce, pak zábava. Jo, já ti to hodím. A klidně se to můžeš nechat, jako. Ale když už to máš ty víc než já. Máme staka půl už. To je super. Je. Kde máme portál? Máme, já ho vidím. 452 metrů. Já vidím i nedr pevno. Jo? To možná bude tam, kde jsme byli se Zekerem, kde ji vidíš? No to bude ona, protože ta je napravo. A ta nic nevidím. Ty ji nevidíš. Ne, kolik máš ten distance? Byl docela, no nevím, normální. Já na 16, ale já teda nevidím. Je pravda, že já mám na minimapě. Na minimapě. Aha. Já myslel, že je takhle normálně. Ale jo, taky ji vidím, ale kousek odsaď. Tam jsme... Nebyli, protože my jsme byli tady v té. Čili to je nová pevnost, jdem se nám mrknout? Jdem. Je. A má tím směrem. Aha, tak já jsem blbě, já koukám blbě. Tak, to jsi možná viděl tamto, kde jsme byli se Zekirem, no. A tady ještě jedna. A už ji vidím i normálně. Nějaký. Tak tam jdu. Já se jíčil, nebo i takový
takovej... Nevykopujeme ten... možná nejdřív ten cobblestone, co je tady přední. Kde? Tady, tady kopcem. Jo, tady je ho dost, takže... No tady není tak velká díra, takže... Tak já ho budu chytat dole. Okay. Ajajaj. Ale to nejde daleko. Ducha. No dobře, no. Tak. No jestli je daleko, to uvidíme, až střelí. Až to jsou příšerné zvuky. Víš, jak ty zvuky vznikly? Jo, z kočky, která zývá, nebo spí, teď nevím. A kočce, který svápí na ocas a dali to jakoby obrácení, že to dali jakoby pospátku. No to je strašný, ale... No a on má být nedr, jako trochu horor, jo, ale... Tak, nedr je v podstatě peklo, tak. No, je v překlon. Oj. Kámo, proč tomu si já myslím, že tu pevnost je proskoumá, já a tamhle udělám asi začátek. Sakra, proč mi to neběhá, já už dobrý. Kam jsi šel? Ale jo, tady jenom těžíš. Jsem... Dostaneš tam ještě krávu, ať to můžeme vytěžit potom jen ty glowstony. Aha. Ale bacha, no, tam netaločíš. Nebo já jsem profesionál. OK. Beru tě za slovo. Teďka, jestli se mě ta láva vyleje, tak se naštu. Tak rejt jsem tu lávu zadělal, co je za problém? Možná trošku bouk. Dobrela. Do prčic. Hej kámo, takový Matrix teďka. Ty vole, tak to je v piči. A je to v pohodě. Tak... Já to odpinkávám, takže je to dobrý. Teď já ho sejmu. Tak pojď sem. Tu, já jsem tam hitl toho pigmena. Ježišmaro, co děláš, Goro, co děláš? Do prdele, no jsem v piči. Nejsi. Jsem. Zapo, prosím tě. Díky, já jsem potřebuji dojíst. Ty vole. Já jsem odpinkl tu kouli, trefil jsem tím pigmena a oni šlenou po mně, what the fuck? Jo. To prdel. A dobrý, toho zabijeme, ten je blízko. Stačí se jenom trefit. No, to bude asi nejtěžší na tom. Au. Dobr. Běž, děkám. Tak Goro, pozor, pozor. Ty vole. Půl HPčka. Krejně, prosím tě, ať se na mě nic neskočí. No já tě kreju celým tělem. Mám půlku HPčka. Dobrý, už mám půlku. Se to, dobrý, tak... Naštěstí to healuje rychle, no. Akorát, že tady radši... zničil ty glowstony, co jsem popadali, sakra. Debil. Hele, to nevadí, já kopu pomalu do týpem. Je to docela hodně. Kde je? Ty vole, volá to hovno, jde furt po tobě. Ach, jde, aspoň si zahraju ping-pong. Ty je zase plně jdou pigmeni, prosím tě, zapije. Ježišmar. Já se potřebuji věnovat tomu gastu, já nemůžu ještě pigmeny. Jsem mrtvej. Já mám HPčko. Nejsi. Teď jo. Ty vole, takový Matrix. Kde je? Goro, schovej se, Kolik jich tady je, ty vole? Ne! No tak, to jsem v piči. Ne. Ty vole. Jo, jsem v piči, mám půl HPčka, jsem mrtvej. No. Do prdele. Je, on to jde po mě. Fuj! Goro, sebral jsem ti zlatou nugetku. Do prdele, po mě jde milion pigmenů. Ej, tam jsem u tebe. Kde jsem umřel? Do prdele, po mě jde všechno! Neboj se, já se hnedka vezmu věci a... Tady máš jednu nugetku a ironový meč. To se klidně nech, já potřebuju si hlavně nasadit brnění rychle. Ale meč tady máš, ty svině, pojď sem. Dobrý, já mám už tak zlatý, takže... Jo, ty vole, hele. mě to zabije. Máš jídlo? Tak se jde, teďka je klid. Fuj, dobrý. Ty já vole, tak to bylo tady nervy. Tady jsou ještě nějaký glowstone, ty vezmu aspoň něco, ať zachráníme. Ten krás to zase všechno zničil, bacha, pigman. A jde po mně. Já jdu pevno, teda pevnout, já jdu pevnost trochu, zase se tam prokopa. OK. Ježiš, nevyhazuj ten krumpáč. Ty glowstony už tam necháme, tady ten debilní cast. Hele Goro, jestli chceš, tak můžeme jít do té pevnosti, protože okay, já už tady já jdu za tebou, ale skopnu tady ten jeden blok, ať za náma ještě tak nemůžou přijít dozad. Hele, lehčí to bude, když půjdeš takhle a půjdeš takhle, jakoby, víš co? Jo, jasně, chápu. Jako počkej, takhle, myslím. Počkej, já si ještě vám porovnám inventář, ať mám. Ježiš, to bylo o nervy zase.
Ako? Umřel jsem, no. Hele, máš nějaký torče? A 13, no. Právě ty jsi Hele, tady zastavil. Hele, dostal jsem achievement, pevnost hrůzy. Ajajaj, ajajaj. Pak to je tak pevnost pojď hrůzy. Sem. A jsme v prdeli, teda já jsem v prdeli. Já No, tak já běžím do prdele. Já jdu za tebou. Jseš tam někde? No, jsem ohnivej. Cože? Ne. Fuj, stěna, kde je stěna? Všechno. Tak pojď, a teď tě sejmu. A, jsem nahoře. Pozor, je tam Blaze. Kde? A jo, tady. Všude. A ty seš, je tam. Jo, on se soustředí. Teď jde po mně, tak ho můžeš killnout, jestli chceš. Počkej, já se na to potřebuji trochu. Bacha. Svíje! Bacha, ty skočíš dolů, ty vole. Nice. Pojď tak pro tu torčku, jestli chceš. Nebo ty torče. Ale torčku. Jo, torčky, tak mi je hoď, já si je mrsknu. Akorát. Já mrsknu. Moje druhý ruky, a může ti svítit. Když si dáš do druhý ruky, tak ti bude svítit. Svítí. Oh shit. Další. Nebo jsou tu dva do prčic. Dobrý, to dáme. Akorát, že bacha, ti neschodí dolů moc, no, na to zábradlí, jo. Oh fuck. O, bacha, tam jsou i vzadu, víš. Teď jdou po mně. Ne, nejdou, bacha. Já jdu za tebou, pozor. Dobré. Bacha, tě neschodí. Goro, zdrháme, proskoumává. OK. Tamhle. A tady je spawner. Tak ho zničíme. Ne, vy už... Je down. Jo, zničí. Yes, nice. Máme tyčku. Nice. Ta se bude hodit do endu. No, na ty oči, prosím. I na lektvary. No, i na lektvary. Tak, tady to proskoumáme. Jdem nahoru. Fuj. Tak. Je docela velká. Takový, jo, já si tady dám asi taky waypoint, aby... A co? Jako... A tady vzadu je propast, takže tam ani chodit nemusíš. Tam je hodně nebezpečná propast. To počkej, kde to pokračuje? Tam dole. Jak jsou ty blazové, tam musíme. Tady to je nějaká odvočka. Protože já se těším na ty truhly, já vždycky mám rád ty truhly, tam jsou věci. Jsem bych šel, tady jsme... Počkej, tady byl ten spawner, a co je tamhle vzadu? Tam je takzvaně nic. A jo. Takže asi tamhle je pevnost. Tamhle je ten, hele, vidr. Skeleton. Vidím. Jdem na něj. Come on, pojď. Jsem za tebou, tak pozor. Nice. Jo, to je pigman. Počkej, já chci zkoušet, jestli po nás ještě půjdou. A? Tenhle už po nás nejde, tak pojď tak se, třeba. Hele, tady je ten vnitřek pevnosti, ale je tu Blaze. A, dlouho nebude. Oh fuck. Jo. Víš co, já ho zkusím... Aha, neobejdu, tady to nepokračuje. Do prdele. Bacha, se letí nahoru. No. Já se musím schovat nebo chcípnu, já tady ještě v tom nedru vidím hovno, takže... A tady je vidr skeleton, zapiju ho. Klidíš tak před tím blazem, ať mě nejde na záda. Nice. Vidr skeleton down. Hele. Tamhle je ten vnitřek, tak se tam prokopem. OK, ale bacha, je tam blok díra, jo? No to tam zrovna dal dobrý blok. Hele, schody. Ale. A, jedu šáhnu tam, seru. To je taky ne. Tady je ta lávová já, místnost. Ježišmar, tady je to všude v prdeli. Tady je lávová. Další blaze. Tady tak je to je nej... To je Brutus, jako. Já jdu dolů. Na toho blaze. Počkej, co? Kam oh fuck. Kam jsi šel? Jsi někde tam, Goro, ne? Jsem tady. Já už vím kde. Jsem za tebou. Hele, truhlo a tam je hovno. Akorát to křesadlo si můžu vzít, no ale... A co? Hele, mám nether warty. Super. Ty vole, tady po nás pálí snad celá ke země koule. Vás, odkud to hlava teče, jít tady. Pekl... Bacha, počkej, on to na chvilku přestane. Snad. Králi to ta spálilo ty nether warty. Ty vole. To je Brutus. OK.
Já musím jít zabít, tady to se nedá. Slyšíš mě? Jo, slyším. Co se stalo? Já skopu ty nedrvarty. Ok, na druhé straně to tam bohužel spálilo, ta lába blbá. No to nevadí. Ty jsi kde? A šel jsem dozadu dál tou chodbou, nic tu není, akorát Blaze. Ani už to není. Tak Goro půjdem, nosem nepůjdem, takže... Jo, co tady na druhou stranu, počkej. Tady ne. Tady taky nic není. No tady jsme přišli, ne? Sem, co je tady? Já nevím. Já se tu nevyznám. Chodba, zkusíme jít sem. Jo. Tady bude velký, nevím co. No, to je docela dlouhá chodba a konec. Prostě jako na chodba a nic. Už po nás tříjí ten počkej, pes. Já chci jenom něco zkusit, ale nelekni se, jo. Jo, dobrý, je to vypnutý. Abych tě omylem někdy nebouh, víš? Jo, to se vypnu už za Zekira. Ale železo, ale železo, takové. A já vemu to brnko. A co? No, na koně potom. Zbytečný. No, ale já mám rád stylový koně. Tak. A odkud stříš? Ale tam je Witherskeleton. Vzadu. No, tady by se mohl hodit, ale počkej, já mám plán. Počkej, tam nelez, ne? Tady tě schodí, já seš... Ale, jsem profesionál, Bacha. Jsem... A ježiš, Vajra, tak to nejdu. Říkala, ať tam nelezeš. Je. Aha, a teď co jsem dostal jak? To nevím. Jo, mám hlavu. Nice. Aha, to je nějaký jiný tam, je ten tam furt je. Ale umřu. Možná, ne, dobrý. Ale trochu. Ale hele, počkej, nelekni se mě, jo. Aha, to jsme tady byli. Ach. Počkej, to tam jako náhledě do videa. Pojď takhle vedle mě, to musíme, da? Tak. Okay. A dám F2. Okay. Tak a je to. Tak. No jo. Dobrý, už si vem. Ah, kamarád. Kde? Tady. A jo. Už není. Ježiš, to je strašný, oni po nás pálí, ani nás nevidí. Právě. Ne, tady jsme byli. Jo, tam je to zlatý brnko úplně govnu. Takže tady asi nic není už. Že já bych se vrátil. To ne, akorát milion blazů. Tady jsme byli? No, tam vzadu ne. Ne, tady jsme nebyli. Tady nic nahoře. Ne, a tam je skeleton a milion blazů. Jo, tak. Ale nejlepší tam mezi ně naběhnout. Ty vole. Nepřišli jsme náhodou tady odsaď? Já nevím. Já za to, že totiž jo. Já vidím dalšího skeletona. Kde? Hamle. Naběhnem na něj. Ach, ale teď spadneš dolů, jo, je tam díra. Ale on spadne. přežil to? Ne. Je, ty vole. Ty vole, ty vole. Au, ty vole, mě schodil dolů ten šmejt. Mě taky, ty vole. Co to fuj. Je? Fuj. Ty vole, já se ještě tady takhle to... Je, mě padá mikrofon, všechno vypadá. Já na něj nedošáhnu, to je fakt. Ježiš, AVG mi něco říká. Hele, Witherskeleton dole pod náma. A jsou tam i ty blazové, já tam jdu. Jsi se mnou? Tady dole pod náma jo, jsem. Je to bezpečný? Jak bych sem neskákal. Skeleton dead? Blaze. No ale tohle bude horší. Do prdele. Goro tady je ukryt. Pomoc, vyhápka. Díky. Oj, co se tam děje? Dobrý den, je. Yeah. To bych neriskoval. Haló? Ahoj, je. Yeah. Tak pojďte. Počkej, jdeme na ně? Ne. No to nevím, jako chceš tam skákat jak Jumbo, Rambo. Aj, a jsme v prdeli. Jsme. Moc. 4 hápka. No, to si já srandu. A 2,5 hápko. Ani jsem se nesil najíst. Ne, levely, jděte ode mě. No tak ne. O. Tamhle to je. Jo, díky. Je jednak, aspoň někdo ve mi ty levely. Do prdele, co to je? Co, zase tě trefili?
Ne, ale nějak hořím bezdůvodně. No, bezdůvodně asi ne, ale... Hele, vidr... Ne, to je pigmen. Ale jako asi nejlepší úlovek za dnešek... Ale asi nejlepší úlovek za dnešek je tohle. Jo, to je dobrý. Teďka by to nevypadlo. To se nezničí, ani když to vykuješ rukou. Kde jsou? Já nevím, radši zmizeli. Já radši taky jdu pryč. Taky, no. No. Tak se portní třeba, hele, skeleton. Ale to je moc nadlouho, ty moje příkazy, než je udělal. Hele, Goro, ty se nebojíš jako to. Tak mám plný jábka, tak proč bych se bál? Já jdu na toho druhýho, toho Blaze sejmi. Come on! Já toho Blaze nemůžu. Je moc daleko. Netrefíš. Netrefíš. Ježišma. Netrefíš. Nice. Počkej. Hele, dva skeletoni. Ahoj kamarádi, no nazdar. Bacha, tě neschodí něco za taková... Nima. Říkaj ti bacha. Pojď se skrejt. Snad to nastaví, odsaď nemůžou. No třeba takhle to stačí. Dohýlujeme se. Jsme tady odsaď na... Počkej, nemůžeme jak těm skeletonům náhodou tady tudy? Ty vole, ne, nemůžeme. Tak pojď! Dobrý. A pryč odsud? Že pod náma je láva? Přežiju, když to skočím? Přežiju. Ty vole, kam si spadnu? A skočil jsem sem dolů. A zkouším zabít. Do prdele! Co jsi udělal? No, byla tam díra. Kam? Do lávy. Je! Yeah. Takže připrav si příkaz. Ne, ty vole Goro, já chcípnu. Schovej se někam. Schovaný jsem všemi způsoby, nespůsoby, všem. Dobře, tak si připrav příkaz. A vlastně k sobě portu, jo? Takže TP Goro na Dominik, jasný? TP Goro... 488. A jak mám napsat na Dominik? No svoje jméno, no normálně prostě. Svůj nick. Tu Dominik? Ne, jenom Dominik. TP Goro Dominik. Dominik 7805. Máš to napsaný? Já jsem to napsala nic. No protože jsem se odpojil. Aha. Tak si to připrav, abys potom rozmáčku enter, jo? Až ti řeknu. Jo. Připravený? Bude to muset být rychlovka. Že mám asi háčku. Počkej, ještě ne. Jdem. Připravený? Ano. Až řeknu teď, tak zmáčkneš enter, jo? 3, jo. 2, 1, teď. Rychle, dobrý, díky. Zachránil jsi mě hápku a půl, ale asi umřu zase. No a mám tvé věci, což je super. To je důležitý, protože jsem nechtěl, abys mě portovat, jinak bysme to ztratili. Tak se portně na ti naházím ty blbosti. Ale vem si ten glowstone. Ještě když také snídáš nástroje, prosím tě. A helmu, ta pokud jsem o ní nepřišel. O tu jsi přišel. Tak asi už skořela, no. No. Počkej, uděláme to jednoduše. Takhle, šup. Hele, já mám tvůj meč. Tak jenom prostě dáš ještě. Jo, díky. A ještě tak prostě jo, nějaký bloky. Jo, ty železo, tvoje. A ještě jídlo a bloky nějaký. Jídlo a tady máš bloky. Díky. Tak asi jdeme pryč, ne? Do prdele. Co? Jdeme asi pryč, ne? Nebo co tam je? Všechno. Tak pojďte. Jdu na toho vzadu. Dobrý. Já jdu... Skeleton, tam ještě na něj. Kde jsi? Tady, jak jsme byli s těma blazema. OK. To je mi tady jako jeden jiný bomby. Dobrý. Tvoje, teď se mi to nějak divně bugoval. Je, prdele, tam je skelet. Tady jsou všude díry. Pojďme pryč, odsaď, tady to je nebezpečný. Tady se mi nelíbí. Jdem. Hele, tady něco je. Tady je takzvaně kol... Do prdele! Utíkej, jdi do prdele. No dolů moc nemůžeme, tam je taky. No tak,
Jdeme do té pevnosti. A víš kudy? No, tak nejdeme. Tady můžeme skočit. Tady byly ty nedrvarty. A jo, tak skákej. A... Já nevím, asi se portneme na waypoint, ne? Jo. No, já se portnu. Teleport jsem tam. A jdu rovnou do portálu. Fuj. Dobrý, jsem v bezpečí. Hoši. No, proč nemůžu... se portnout? Možná trošku bug? Trošku větší. Ježíš, já zase nemám věci, dobrý. A já to bylo zase, my se to načte. Tak se tak pojď vyspát. Chtějí tady den. Mhm. Mě zapomně zavřít, ať nám se potom nic nevleze. Nebo já to když tak sejmu. Já už spím. Ují! Mám 5 tyček, to je dobrý. Já mám jednu. Tak jo, tak to je dobře. A to se do nedru potom, teda do endu bude hodit, až půjdem. A nevím, kolik tam je vlastně potřeba. No, jedna tyčka vytvoří 2 ty ohnivý prášky, takže... Jo, tady je glowstone, takže šup, šup. Tam je i moje truhla, tak já tam naházím, co nepotřebuji. Jo, tohle je tvůj krumpáč. Asi jo. A ještě tak prostě ještě vodu bys měl, myslím, mít, ne? Jo, voda je tady. A za tu hlavu jsem rád, to bylo dobrý. Jo. Hele, kde jsou ty tyčky? Kam je dáme? Já jsem je myslím dal sem, jo, tady jsou ty truhle. 22 tyček, tak to bude stačit na end. A tady máš tu tady ne. Já už ji mám. Aha. Já tam, hele, nějaká voda, tak já jsem si ji vzal. Já si uvolním místo, abych tam mohl dát potom. Ok, tak já si vezmu tu vodu. Není jistý, já ani nevím, kolikrát jsem vlastně umřel. Ty to vlastně uvidíš v chatu, kolikrát jsem umřel. Já to neuvidím, jak jsem se odpojil. Nevím, teďka. Počkej, já si udělám další truhlu svoji. Spojím ty krumpáče. A nic, no? Tak jo, lidi, tak mi to asi pro dnešek pomáčku ukončíme. Máme nahráno 32 minut. No, to je dost, no. Hodně akce, z mý strany hodně failení. No. Ale jsi tak prostě kolikrát jsem umřel? Chatu to budeš mít. Jestli se páš kolikrát jsem umřel, budeš to mít chatu, já to tam nemám, jak jsem se odpojil. Tak, pane Goro. Schořel na popel. Goro umřel. Goro umřel. Dvakrát si umřel. Jenom? No, mě to taky přijde málo, ale chat víc neukazuje. What the fuck? Takže tak. Tak jo, tak to ukončíme. Mhm, no, jako ještě budeme natáčet jeden. No jasně, no. Jako jeden large battle s tebou. Vidíš, ne, že... to ne. Já jsem možná dodělal ještě tu helmu. To osvobození za... Nebudu to vyslovat. Proč ne? Já bych to nedokázal vyslovit. Zakarius, co je na tom těžký, jo? Sakra. Ale tady se rozloučíme. Dobře. Já jsem se zůstal zase jak? Já takhle už vím. To víš parkour. Okay, tak to zapíchni ty. Dobře. Tak lidi, jak mi to tam napadne všechno ukončíme. Děkuji vám za sklidnutí, ufujeme, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomeňte odnotit. Rádi se naše hodnoty přečteme, no. Bylo to teda dneska docela drsný, a to jsme hráli jenom na normál. No, to teda. Ježiš, kdybychom měli hard, tak to jsme prdeli. To jo. To video asi bylo trochu sprostější, ale OK, to se dá přežít. A jo. No, až přijde parkour, tak to bude ještě víc. Tak jo, no a zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau. Ahoj. Bum.